Ahoj, moji milí, já vás zdravím dalším videu, Uděluj si sám. No a dneska tady mám zase mýdlový video a já jsem ho nazvala houbičkový mýdlo. Takže je tady takováhle roztomilá houbička. Jednak se tím dá to mýdlo držet a jednak jo, ta houbička vezme potřebnou vlhkost z toho mýdla, aby se to mýdlo nerozpouštilo. No a já vám ukážu, jak jsem to udělala. Potřebujeme teda takovouhle nějakou roztomilou houbičku. Já mám takovou, která se směje, aby to bylo hezký. Pak tady mám malou formičku. Ta musí odpovídat samozřejmě té houbičce. Takže kolem dokola tam zůstane ještě tak centimetr místečka. No a teď tady mám to surový mýdlo, který se dá do mikrovlnky, rozpustí se. Mám tady nádobku, která je vhodná do mikrovlnky. No a dám tam teda tohleto průhledné mýdlo. Nepotřebuje to ani moc, stačí trošička, aby se zakrylo vlastně, zakryla ta, to dno. Takže vezmu kus. A šup do mikrovlnky. Tak už je to tekutý, takže takhle nějak to má vypadat. Na to položím tu houbičku. No a teď to nechám prostě stuhnout. Může to trvat tak 2-3 hodinky. Takže mýdlo stvrdlo. Takhle ho vytáhnu. Je to fakt jenom tenoulinký mýdlo. A takhle tou houbičkou se dá držet. No a jak jsem říkala, pokud to mýdlo bude hodně vlhký, tak to z toho vycucne hezky tu vodu. Takže doufám, že vás to bavilo, tato drobnůstka, že se vám to líbilo. Dejte palec nahoru, budu mít radost určitě. Napište do komentářů, jak se vám to líbí. Odebírejte, to by bylo super a já se budu těšit příště. Mějte se moc hezky, ahoj.